Krásný den. Tohle video je na téma důvěra. A je to téma, o kterém vlastně v těch posledních dnech jsme se hodně bavili na našich konzultacích. Tak a protože mi už i další dobu leží v hlavě, tak chci se podívat trochu hlouběji na tohleto téma. Je to vlastně ta důvěra v sebe. Je to důvěra v naše vlastní schopnosti, ale i ta důvěra v univerzální zákonitosti vesmíru a v to, že jsme v bezpečí a že žijeme v přátelském vesmíru. Zkrátka obecně tohleto paradigma. Já často, když ke mně chodí lidi, tak vlastně, když se povídáme, tak oni říkají, já jsem se už rozhodl, že ten život chci žít jinak, chci vlastně být spokojený, cítit se dobře, dělat, co mě baví. Ale něco mě vlastně pořád táhne k tomu, že to vlastně nedělám, že to nežiju. A jak je to možný? No tak pojďme se na to podívat teďka ne tím klasickým naším lineárním způsobem, jak jsme vlastně zvyklí jako lidé, ale pojďme se na to podívat trochu víc z té kvantové perspektivy, která nám může ukázat zase další souvislosti a další možnosti. Protože z kvantového pohledu existují všechny možnosti najednou. To znamená, existuje možnost, kdy my si tady spolu povídáme, další možnost je, že já už tady řídím tohle auto někam jinam. Další možnost je, že tady vůbec nejsem, že jsem doma. Další možnost je, že jsem v paralelním multiverzu někde. To jsou všechny možnosti a jak velká je naše imaginace, kam my jsme schopni, ochotni vstoupit, tak to my můžeme vlastně prožívat nebo zažívat. Jo? Ve finále potom člověk může vlastně prožívat i víc těch realit. Najednou to už je potom otázka toho rozšířenějšího vědomí. Ale pojďme se vrátit zase na ten začátek. Takže v podstatě z toho kvantového pohledu existují všechny ty naše varianty. Existuje ta varianta třeba vaše nespokojená, kdy vás třeba něco trápí, něčeho se vám nedostává. Ale existuje i ta varianta, kdy tuhle tu věc už vy máte dávno vyřešenou a žijete ten spokojený život. A je to rozdíl samozřejmě energetický, vibrační. Takže kdybychom to nějak zjednodušili, můžete se na to podívat jako na různé časové osy, timelines v angličtině, a mezi těma časovýma osama se dá přepínat, když vy už víte, že máte tuhle tu možnost. Takže představte si to, že vy vlastně přicházíte nebo jste na nějaké časové ose, kdy třeba se vám něco nedaří, nebo ten váš život je jako těžký, máte nějaké trápení nebo třeba nějaké nemoci. No a vy už se rozhodnete, že chcete to žít jinak, ale pořád vlastně energeticky jsou tam nějaké vazby na tuhletu časovou osu, kdy byly aktivní ty vaše trápení, problémy. Takže i když vy uděláte vědomý rozhodnutí, že chcete vlastně to změnit a už žít jinak, chcete žít šťastně, spokojeně, ve svém plném potenciálu, tak pořád se vám to nedaří, protože tam ještě jsou nějaké energetické vazby na tu starou časovou osu. Takže dvě věci. První, tohle to už potřebujete udělat vědomé rozhodnutí, že už vy opravdu chcete žít ten spokojený život. Do té doby, dokud nevíte nebo nechcete udělat tohleto rozhodnutí, tak vlastně jste udělali rozhodnutí, že budete žít ten nespokojený život. Ať už jste si toho vědomi, anebo ne, a to je v pořádku. A protože každá bytost je svrchovaná, její cesta je posvátná a ona se může rozhodnout, jak ten život bude žít. A i to žít v té nespokojenosti je rozhodnutí. Jo, samozřejmě dokud my si toho nejsme vědomi, děje se to víceméně nevědomně, tím pádem my nemáme žádnou jinou možnost, jo, než žít tuhletu realitu. No ale když pak vlastně zjistíme, že to může být i jinak a rozhodneme se hlavně, že to chceme žít jinak, tak ta možnost se nám otevře. Co někdy potom, s čím potřebuje pomoct třeba šaman nebo léčitel, je ukončit různé ty energetické vazby, napojení, ještě do té časové osy, která tam v podstatě dobíhá, nebo na které jste byli do té doby, kterou jste jako z toho kvantového pohledu vlastně pozorovali, dávali jste jí energii, pozornost.
do té doby a jakmile se tohleto ukončí, tak vy se můžete přepnout, vstoupit na tu časovou osu, kterou jste vybrali, na tu svoji realitu, kterou vy jste si vybrali. A to je ten rozdíl, že už to je to vaše rozhodnutí a vy jste si toho vědomi, že to tvoříte, vy jste ten tvůrce a vy definujete, jste ten spolupracující komponent toho vesmíru a vy definujete, jak ten váš život má vypadat. Takže položím vám teďka otázku. Ta důvěra, jo, protože se bavíme tady dneska o důvěře. Jaké by to bylo, kdyby vy jste měli 100% důvěru sami v sebe? Jo, to znamená, už byste kráčeli po té časové ose, kdy vy máte 100% důvěru sami v sebe. Kdy věříte 100% ve své schopnosti, ve své dovednosti, ve své znalosti, v to, že jste ve správný čas na správném místě, že se vám podaří to, co vy chcete. Ale důvěřujete zároveň i tomu vesmíru, že i když zrovna třeba nevíte, jak to máte udělat, nevíte to třeba zrovna v tu danou chvíli, tak důvěřujete tomu, že se vám to ukáže. Protože to je prostě zákon, pokud vy tomu věříte, tak se to skutečně musí stát a tak se to taky stane. To je zákon. Takže čemu věříte? Věříte sami v sebe nebo věříte spíš tomu, že se vám něco nepovede. A to je rozdíl. Takže, protože často mi lidi říkají, že si neumí představit, jaký to je nebo co to je. Žít ve vyšších vibracích, jak se tam naladit, jak to mají udělat. A to je jenom to, že vy si stoupnete do téhletý pozice, že řeknete, já skutečně důvěřuju sám sobě. Mám tu důvěru sám v sebe. Ale ne třeba 80, 90, 95%, ale 100%. 100%. To je ten rozdíl. To je ten rozdíl té jistoty a té síly, která už právě nejde z ega, protože ego je omezující faktor a ego je vždycky založený na strachu, na mysli a na tom, že my tu realitu si nějak chceme vysvětlit, potřebujeme ji mít ještě pod kontrolou. To není 100% důvěra v sebe. Pokud já mám už 100% důvěru v sebe, nepotřebuju se uzavírat do té energie toho ega. Jo, protože vnímám, chápu, že je to omezující faktor a že já, když toto pustím, integruju ego, dostanu se dál až za mysl, za ego, tak se mi otevírá úplně ještě další nový svět a spousta dalších variant, které já můžu prožívat, příležitostí a tak dál. Takže ta změna, jenom co chci, abyste si uvědomili, že pokud tam pořád dáváte ten prostor pro ty pochybnosti, pro ty strachy, prostě nejste 100% v té důvěře sami v sebe a v ten vesmír, tak pořád se vám ty věci budou tak jako, nechci říct kazit, ale nebude to fungovat tak, jak vy chcete, protože vy tomu nedůvěřujete. To, když vy tomu nedůvěřujete, nebo nedůvěřujete sami sobě, nedůvěřujete vesmíru, ale na 100%, tak se vám to bude se vám to ukazovat. Takže se vám bude zobrazovat ta vaše nedůvěra. A stačí jenom, že si to uvědomíte. A stačí, že si budete trénovat tu 100% důvěru v sebe. Že už tam nebudete dovolovat ty pochybnosti, že už tam nebudete dovolovat ty strachy. Natáčela jsem video i na svrchovanost, tak vám ho dám tady do popisku dolů, ať si ho můžete když tak pustit. Protože ta svrchovaná bytost ví, prostě důvěřuje. Je v té důvěře, ona ví, ona je vědoucí, ona ví, že ty věci prostě jsou tak, jak jsou, tak, jak ona se rozhodne, protože tomu důvěřuje a to tvoří tu její realitu. A potom ty věci v tom životě se začnou
úplně jinak skládat a hlavně v podstatě bez úsilí a bez nějakého tlačení a nátlaku my máme najednou obrovskou sílu. To je prostě ultimátní síla, protože je to 100% té důvěry. Je to, že ta bytost je celistvá, že je suverénní a tam potom není žádný prostor pro nějaký strachy, pro nejistotu, pro nějaký pochybnosti, ale ani pro nějakou cizí agendu, to znamená pro nějakou manipulaci, pro nějaký nátlak, pro cokoliv, co by vám někdo chtěl třeba natlačit. Tak doufám, že vnímáte ten rozdíl toho postoje, kdy já vlastně rozhodnu se stoprocentně důvěřovat sám sobě, svým vlastním rozhodnutím, svým smyslům, svým schopnostem a zároveň stoprocentně důvěřovat těm univerzálním zákonitostem a tomu vesmíru. To vám dá takovou stabilitu a zároveň vám to otevře tolik možností, že nebudete se stačit divit. Takže pokud ještě pořád dáváte jako většina z nás prostor těm pochybnostem, věřte tomu, že vlastně vždycky je to, že vy se rozhodnete. Že se rozhodnete, že zkrátka se vám to nepovede, nebo jo, vsunete tam tu pochybnost, tak tím pádem zeslabíte ten svůj záměr. Rozhodněte se třeba ode dneška, že to přestanete dělat. A že budete skutečně stoprocentně důvěřovat sami sobě a tomu vesmíru. A trénujte to. A když se potom chytíte, že zase začínáte nějak pochybovat nebo nejste tam stoprocentně, tak se tam zase vraťte a mějte, trénujte tuhletu důvěru. Je to vlastně i taková forma odevzdání. Jo, že vy vlastně spočinete v té důvěře. Najednou se vám tam stane, že vy už nemusíte plýtvat energii nebo nebudete vlastně používat tu vaši energii na to, abyste pořád museli něco nebo někoho kontrolovat, abyste pořád museli něco vymýšlet a budete v tom přirozeném plynutí těch věcí organicky. Tak, jak to k vám bude chodit, tak, jak je to pro vás určený v tom vyšším řádu. Takže, abyste si navnímali ten rozdíl mezi tím, když ty věci tvořím, vlastně jako tlačím, ze spoda, z ega, silou vůle a nějakého snažím se to jako vymyslet. To znamená, přesně chci mít jako pod kontrolou, jak se to stane, chci to nějak mít přesně jako definovaný. Jde od spoda a je tam většinou velká forma nebo velké množství nějaké rezistence, nějakého odporu. Je to taková cesta vlastně složitá, jo? Náročná. Je to prostě ta cesta toho ega. Ta je náročná. No, ale když vy to uděláte obráceně, budete na to obráceně a budete jako první, vy stanovíte, že stoprocentně důvěřujete sami v sebe a stoprocentně důvěřujete tomu vesmíru, tak najednou jste v úplně jiné energii, zvednete tu vibraci a co vy potom uděláte je, že vy když v tom setrváte a budete skutečně stoprocentně důvěřovat sami sobě, bez těch pochybností, bez nějakých těch strachů, tak najednou ty věci k vám začnou chodit sami a začnou k vám chodit ve vyšším řádu a přijde k vám i to, co vy byste si vůbec neuměli představit. A v tom je to kouzlo. To je potom to kouzlo těch synchronicit a těch v podstatě zázraků, ale dokud my v nich, jako my v ně nevěříme, nebo dokud tam pořád vkládáme ty pochybnosti, nemáme tu důvěru, tak my to nemůžeme prožívat, jo? Protože vždycky my můžeme prožívat jenom to, čemu se otevřeme, s čím jsme nějak vnitřně v souladu. Takže tahle ta, to, že my dáme opravdu tu stoprocentní důvěru sami v sebe, tak vytvoří takovou právě tu krásnou, stabilní
vibraci, která pak nám do toho života úplně bez úsilí přivede všechno, co tam patří. I ty věci, lidi, situace, kterými bychom si ani nebyli schopni představit. Zkuste, dejte tomu šanci. Alespoň chvíli, jo, to tvořit z téhletý energie. A potom uvidíte, první věc se vám podaří, druhá věc se vám podaří. A najednou zjistíte, že tohleto je mnohem jednodušší způsob existence. A hlavně setkáte se s věcma, s lidma, ze kterého budete prostě úplně v úžasu. Jo? To najednou vytvoříte s lidma takovou kvalitu třeba vztahu nebo spolupráce v takové hloubce a intenzitě, protože vlastně vám to přirozeně se stane, přitáhne. To znamená, není tam už vlastně žádný ten odpor, jo? A můžete jít rovnou prostě do té hloubky bez nějakých komplikací. Takže i pokud jste teďka jako v situaci, kdy třeba se vám zdá, že nemáte úplně kolem sebe lidi, se kterými byste mohli jako sdílet to, co vy třeba vnitřně prožíváte, tak nechte, důvěřujte tomu, že když budete 100% důvěřovat tomu, že vy jdete správnou cestou, že je to tak, jak to má být, takže to k vám, všechno, co k vám patří, přitáhne, prostě připluje to k vám do toho života. Možná úplně za jiných okolností, než vy si představujete, možná úplně, když to nebudete čekat. A bude skutečně tohle to už je, samozřejmě někteří lidé z vašeho života, kteří byli, řeknu, na té staré časové ose s váma, nějakého toho trápení a toho nedostatku a to, tak vy, když se přepnete do toho, do té 100% důvěry a do té svojí 100% síly, tak už tam s váma nebudou moct nebo chtít pokračovat. A to je v pořádku, ale to je vlastně jenom přirozený způsob, protože na té nový časový ose, kterou vy zvolíte v té vaší svrchovanosti, v té 100% důvěře v sebe a ve svoje schopnosti a dovednosti, tak tam potkáte úplně jiný bytosti, které budou už taky v téhletý energii a tam budete tvořit úplně na jiný úrovni. Tohle je, co vám chci tady ukázat, protože to není jenom o tom, že jako o nás, jo, ale je to i o tom, co my vlastně pak jsme schopní vytvořit s druhýma lidma, ať už je to spolupráce v týmech nebo s nějakým životním partnerem, obchodním partnerem, nebo je to nějaká umělecká spolupráce. Tohle to, co vlastně vzniká, když se potkají dvě už svrchované bytosti, které jsou v té 100% důvěře sami v sebe, nebo alespoň se tomu blíží, tak tvoří úplně z jiného pole. Jo? A je to vlastně potom skutečně to božské spojení, divine union, v angličtině se tomu říká, je to, jo, to je jako když se potkají dvě částice, tak také když se jako spojí, tak vlastně vznikne úplně nová realita, nový pole. A když spolu tvoří svrchované bytosti, vědomí, které právě už jsou v té vlastní suverenitě a v té důvěře v sebe a ve vesmír, tak je to... To je prostě nádhera, jo? Takže schválně mi napište, jestli už máte taky s tímhletím zkušenost, jo? Že jste někoho takového potkali, s kým jste mohli vytvořit tohleto v podstatě božské spojení. To nemusí být jenom váš životní partner, jo? To může být i v tvorbě, v práci, v biznisu, v přátelských vztazích. Jo? Čím víc vy sami v tom budete, tím víc budete potkávat těchto lidí, nebo oni se budou s vámi do toho dostávat. Pokud tam můžou a chtějí jít, jo, do té svrchovanosti,
tak se tam budou s vámi dostávat a budete tvořit na úplně jiný úrovni. A je to prostě úžasný pocit, úžasně osvobozující. Skoro až když si řeknete, tou starou optikou, jako v uvozovkách starou, jestli si to člověk vlastně vůbec zaslouží, ale tahle otázka už je tady irelevantní, protože my jsme tak rozhodli a vlastně tak tvoříme a tím pádem ten svět se nám podle toho uspořádává. Ale to vůbec neznamená, že my tam nepotkáme nějaký výzvy, těžkosti, ale už se k ním postavíme úplně jinak, protože důvěřujeme stoprocentně sami v sebe. Důvěřujeme, že ty věci jsme schopni vyřešit a taky řešíme, na nic nečekáme. A věříme, že i když my nevíme v danou chvíli, jak to vyřešit, takže to řešení se zkrátka objeví. A to se taky pak děje. Takže tohleto je ta důvěra. Je to především důvěra v sebe sama a důvěra v to, že žiju v přátelském vesmíru a že se můžu vždycky spolehnout, že je o mě postaráno. No a to rozvine úplně jinou kvalitu našeho života, než když žijeme ve strachu, v pochybnostech, v nedůvěře v sebe. Jo? Z čeho vychází vlastně zdravý sebevědomí? Co se nám tolik líbí u těch druhých lidí? Je to, že oni důvěřují sami v sebe, nejsou tam ty pochybnosti, strachy. Jo, na rovinu to prostě není jako moc sexy. Jo, pořád se z něčeho strachovat a mít obavy a pořád na něco nadávat. Prostě není to sexy, není to přitažlivý. Každý chce být přece v přítomnosti člověka, který je otevřený, je prostě má otevřený srdce, věří sám sobě, realizuje ty svoje věci, jo, vize. Prostě v té zdraví energii. To je přece úžasný, být vedle takových lidí. Takže buďme to my, kdo to začne ukazovat druhým, třeba svým vlastním příkladem. Rozvíjeme to v sobě. Tohleto vědomí, ty stoprocentní důvěry, aby jsme si to dali nejdřív my sami, a potom začneme potkávat čím dál tím víc lidí, kteří buď si to začnou rozvíjet sami v sobě s námi, a nebo prostě potkáme lidi, kteří už to mají tak, jak kteří... Jo, jenom to tam možná čeká na to, aby to tam mohlo takhle dokliknout. Takže to je ta důvěra. Aby to bylo těch 100%. Aby jsme tam pořád navykle nenechávali někde takovou tu mezírku, kde přece si to jako nezasloužím úplně, nebo vlastně ještě nevím, nebo nejsem si jistá. Buďme tam v těch 100%. Prostě je to 100%. 100% důvěra v sebe i v ten vesmír. A je to forma jistoty, na který můžete potom postavit úplně cokoliv. Můžete na tom postavit bezpečný, stabilní, láskyplný vztahy, podnikání, projekty, přátelství, cokoliv. Jo? Protože vám už tam do toho neleze takový to, jo, co každýho otravuje. Nějaké pochybnosti, problémy, že to nefunguje. Tohle už je ve vyšším řádu, takže to prostě funguje. Vy se na to můžete spolehnout. Jo? Důvěřujte tomu. To je ta důvěra. Když tomu budete důvěřovat, že ty věci fungují, že je to tady pro vás, že vy máte schopnost zrealizovat cokoliv, co chcete, tak to budete taky prožívat. Tak, tolik asi k důvěře, možná z trochu jiné perspektivy, než jste na to byli běžně zvyklí. A budu ráda, pokud to budete praktikovat, 100% důvěru v sebe sama, pokud to budete učit i svoje děti. A ještě na závěr je taková věc, která se týká vděčnosti a možná i takový vibrace, která je ještě trošičku jiná než ta vděčnost. A to je grace v angličtině, takže by se to přeložilo asi jako milost nebo milosrdenství, požehnání, něco takového, jo? Tahle ta vibrace. Tak to ještě teďka na závěr si jenom naciťte, protože tahle ta vibrace toho milosrdenství, té milosti, vlastně toho otevřeného srdce,
kdy my jsme skutečně už vycentrovaní v tom srdečním centru a žijeme z toho srdce, tak to vytvoří v tom našem poli úplně jinou kvalitu a ta bytost má potom úplně jinou strukturu. Za mě vlastně grace nebo ta milost je technologie. Je to vibrace, je to vlastně světelná technologie, která pokud my ji přijmeme, obdržíme nebo si ji nějakým způsobem vykultivujeme, ale můžete to teďka udělat tak, že ji vlastně přijmete, obdržíte prostřednictvím tohoto videa, jenom tím, že si to uvědomíte, že je to tady pro vás, že to můžete mít v sobě aktivní a ono to skutečně funguje, že to vaše pole se nastaví do jiné kvality a vy, když tohleto v sobě budete mít aktivní, tak budete vyzařovat úplně jinou energii. Budete fungovat na jiný úrovni. Možná vám k tomu pomůže i moje meditace, kterou jsem nahrávala, nebo video otevření křišťálové srdeční čakry. Je to vlastně už ta krystalická čistota. Je to opravdu je to technologie, jo? Když se na to podíváme z těch vysokodimenzionálních vrstev, tak to jsou všechno technologie. Takže jenom si v sobě teďka rozviňte a naciťte si tu frekvenci toho milosrdenství, vlastně té milosti, toho otevřeného srdce. A mějte to už v sobě jednou provždy aktivní, abyste k čemukoliv nebo ke komukoliv budete přistupovat v životě, přistupovali s tím milosrdenstvím, s tou milostí. Dám vám to prostě obrovskou sílu, dá to, to je i obrovská tvůrčí síla, která je v podstatě vše zahrnující. Nic nevylučuje, vůči ničemu se nevymezuje. Je to prostě specifická frekvence, kterou vy buď v sobě máte aktivní a jste si ji vědomi, anebo ne. A podle toho to vaše pole taky vyzařuje. Takže přijměte dneska tuhletu frekvenci nebo vibraci. Představte si to i budu ráda, když to přijmete v podstatě jako technologii, kterou přijmete do té svojí mřížky a budete ji tam mít zkrátka už aktivní. A dejte mi vědět, jestli to cítíte, jestli vnímáte nějakou změnu, jestli to pro vás něco v tom životě změnilo, nebo jestli jste třeba už tuhle frekvenci, vibraci měli aktivní. Předtím pracovali jste s ní aktivně a nebo ne. Je zatím poměrně málo lidí tady na zemi, kdo aktivně žijí v té vibraci, jo, té milosti, toho milosrdenství, to otevřeného srdce. Vlastně je to ta bezpodmínečná láska. Jo, je to i věc, na kterou je dobrý se soustředit, aby jsme v tom zůstávali. Jednou, pokud už víme, že tak můžeme žít, tak už se to vlastně zaktivuje jako potenciál, ale je velmi dobrý se na to soustředovat, ladit se do toho a zůstávat v tom. Takže milost, grace, milosrdenství, rozvíjejte si tuhletu kvalitu v sobě, můžete k tomu přistoupit klidně i technologicky. Jo, je to skutečně světelná technologie, která má určitou frekvenci, vibraci. Takže doufám, že vám to bylo k užitku, že vám to třeba dalo něco nového, že se možná cítíte teďka jinak a budete mít větší důvěru v sebe, ve svoje schopnosti a budete třeba i trochu jinak v tom svém každodenním životě tvořit. Mějte se krásně.